BDS a Mad Lions, to je další zápas na programu v dohrávce toho posledního kola půlky sezóny. No a je to tedy zápas, ve kterém se možná zase hodně pobavíme, uvidíme, jakou budou mít BDS náladu, protože... No takhle pobavíme. My jsme to jako hodně probírali v rámci toho výkonu Adama, už takhle i mimo, nebo i my jsme to hodně probírali. Frdla, ten to hodně probírá, ten jako tím hodně žije, tím výkonem na Ireli, takže uvidíme, jestli to bude opakovat. Samozřejmě vy jste to viděli, pokud jste se koukali včera a viděli jste to i teďka, pokud jste koukali ve studiu na ty záznamy. To teda nebylo úplně dobrý. Mad Lions naopak mají velmi dobrou polovinu sezóny, budou velkým favoritem. Uvidíme. Otázkou je, který Mad Lions dneska uvidíme, protože viděli jsme teďka v posledních několika zápasech takové hodně inovativní tendence a upřímně, jo, ty jsou fajn, já to chápu, mně se to líbí proti týmům, proti kterým byste měli prohrát, když jsou papírově slabší. Tak zkusit něco, co váš soupeř třeba úplně tolik nečeká, vyjít vám to může, ale proti týmu jako BDS, já bych hrozně rád viděl Mad Lions prostě napikovat nějaký extrémní metakomp a být lepší tým. Protože to by vždycky mělo stačit. Proti týmu, jako jsou SK, jako jsou BDS, jako jsou Astrály. Prostě neskoušet žádný velký divočiny, jít pro to, co je v metě ověřené a jenom ukázat a dokázat, že jste lepší hráči a lepší tým. Rozhodně, s tebou souhlasím. Uvidíme teď je potenciál pro Korkyho, třeba z Blueside, který by teďka mohl projít, ale BDS ještě mají ten jeden ban. To musí být Korky. Zery, vysvětlejte taky pryč proti Leakerovi. Mad Lions se tady můžou tedy rozhodnout, jestli ho náhodou neomezí už sami a nebudou připraveni na něco jiného. Jsou to tedy oni, takže Mad Lions dávají jasně najevo, že oni nechtí hrát Korkyho. Oni ho nechtějí mít. Znamená, že ta priorita do first picku asi půjde do jungle, teoreticky se tam teď otvírá Diana, ale tu teď tým BD je zavřel. Velmi správně, protože to není jenom Diana s Yasuem, ale to je samozřejmě Diana pro Elioju. A to je něco, na co si musí dát velký pozor. A proto Elioja půjde pro Lee Sina. Adam na nic nečeká. Já myslím, jako, že Adam to nás tady chce pobavit. Tohle bude redemption story u Adama. Je to 12-2, takže docela zajímavý patch. Teď tam Adam ukazoval i tu ahry, která by mohla být zajímavá, sice ne úplně na first pick, ale eventuálně na, jako nějaká odpověď. Klidně by se mohla ukázat, kdyby nějaký tým, nějaký hráč na ní měl náladu a schopnosti zahrát. Teď tedy first pick Xin Zhao pro Synchrofa. Velmi dobrá volba. Synchrof za mě jako jednoznačně hvězda týmu BDS a ten, který je drží tak trošku na hladinou. Teď by mít možnost zase hrát velmi, velmi silného šampiona v metě. No a mety, Varus, to si myslím, že je správná kombinace. Jo, já jsem tohle, teď chtěl pochválit. Tohle je ten šampion, který chci vidět od hráče jako X-Mety. No, 100%, protože X-Mety zatím samozřejmě nemá úplně dobrý split, bude velkým outsiderem proti Unforgivenovi a tohle je ten šampion, který tam bude jenom metat spíry, arrowy, samozřejmě šípy a bude prostě v pohodě. A to je samozřejmě úplně ideální, samozřejmě, ale zase na druhé straně může dát hodně prostoru právě pro Aphelia. Tady teď může být hned doplněný Thrashem z jedničky. A to tedy bude znamenat, že Aphelios nebude úplně pod velkým tlakem, bude si moc klidu scalovat, i když pod velkým tlakem. Třeba Varus ho tam dokáže dostat, pokud ty Včka trefuje, ale samozřejmě ten scaling a potom celkově ten průběh hry a pak samotné fighty, tam je Aphelios mnohonásobně lepší. A je to tak, doplněný Thrashem, jak jsem říkal, je to klasická Thrash Varus botlane, proč ne, tady se to otevřelo jako na talíři. Na druhé straně BDS, je tedy můžou v klidu odpovědět supportem, pokud tam nemají nějakou prioritu na midlane nebo na top lane. Těch proletních piků momentálně na obě linky moc není a těch piků je tam celkově hodně a většinou si máš čeho vybrat. Nakonec se ale rozhodli jít tedy pro jeden a to bude LeBlanc na Clearinta. Zajímavá volba. Takhle síla do early game a celkově ta kompozice BDS se bude brutálně rýsovat právě na ten začátek. Lomeno do té mid game, pokud to samozřejmě bude Poukvarus, což by asi nejspíše měl být, tak by BDS právě měli směřovat tímto směrem. Na což můžou Mad Lions reagovat tím, že hru budou chtít zpomalit, že budou chtít jít even, no a že budou potom vesele scalovat. To by mohlo být zajímavé rozhodnutí pro Mad Lions, určitě bych to chtěl znovu vidět o týmu, který je tady papírově lepší a měla by to být, nebo měl by to být tenhle zápas pro ně výhra, tak bych chtěl vidět právě, aby hru vzali s klidem. Žádný velký divočiny a prostě si počkali na ty svoje power spiky, ale těch možností je tam víc, hledáme top, hledáme mid u Mad Lions, takže šampioni, kteří potenciálně můžou jít i do early, tam stále jsou, ale není jich tam tolik, zvláště
díky těm banům, kde je zabanovaný Ryze, zabanovaný i u Mad Lions je Renekton, kdyby chtěli právě tohle šampiona jít. No a BDS, ti hledají supporta, hledají topaře. Mají možnost tady jít pro nějaký engage, pokud by je chtěli, což si myslím, že je vždycky ta správná volba, pokud chcete hrát takhle early tu mid kompozici pro BDS. Po zabanovém Nautilovi, Leona, Rakan, těch možností je stále dost. No ale mid pro sebe bude volit Leonu. Ale to po včerejšku musel být prostě last pick pro Adama. Prostě to muselo být něco, co si Adam vybere, do toho matchupu půjde v klidu a trošičku se vrátí zpět pod kontrolu. Teď můžeme sledovat hover na Nuna, což by pro Elio bylo hodně zajímavý. A něco, co třeba já osobně bych docela rád viděl, ale místo toho tam teď spíš přijde ještě Ornn a čas na rozmyšlenou. A nebo ne, nebo nejdříve uvidíme tedy Midaře. Protože samozřejmě já jsem tady počítal s myšlenkou, že by tady Armut šel Lee Sin na top lane. Už jsme ho několikrát viděli zase na top lane. Viděli jsme ho v Číně. Takže Armut by tady musel to pick flexnout. Ale to se tady dít nebude. Nebo alespoň odhaduji, že se to dít nebude. Uvidíme. Viktor tedy přijde pro Leakera. Máme tady takovou poměrně klasiku v těch úplně top meta kompozicích, což je to, co si ty chtěl vidět. A tady víceméně máme, protože tady opravdu máš ty dvě skillující hypercarryčka na midu a na botu. Máš top lane, která se o sebe dokáže postavit sama a máš proaktivního junglera. Takže tohle opravdu Mad Lions vychytali v rámci té kompozice, která by tady prostě měla BDS přejet na skill check, na lepší komunikaci a potom i na lepší scaling. BDS ti jdou do aktivní kompozice. Jako Kamil by tady byla hodně Kamil dobrá, do toho sedí líp. Protože Kamil by tady s Leblankou měla fakt parádní setup v rámci mazání právě toho Aphelia nebo Viktora, to se mi docela líbí. BDS ti budou muset být hodně proaktivní, ale zase na druhé straně těch odpovědí mají dost. Mm-hmm. Jo, je to samozřejmě taková ta klasická mid-game odchyt, go all in kompozice, která se mě takhle od BDS jako docela líbí, ale zároveň, jak jsem říkal, jak jsem avizoval Mad Lions, víceméně napikovali to, co jsem po nich chtěl. Žádná divočina, jako opravdu žádná. Tam není šampion, co by nás úplně překvapoval. Možná pro Armuta mohlo přijít něco jiného než Graves, ale Graves tady asi víceméně má jenom za oko držet pod kontrolou to, co je tam pěkné na top, což je Kamil. To by měl Graves zvládnout a potom v lateu kupovat čas, dělat frontline a damage bude hlavně na Rikrovi a na Unforgivenovi. Na jejich dvou velmi skalujících silných picích. A jakmile se na ty dva, tři itemy dostaneš, tak by to mělo být už potom poměrně jistý. No a Mad Lions budou mít dokonce i možnost hrát i ze své strany agresivně, protože mají Lee Sina a ten rozhodně dokáže vymyslet hodně věcí takhle za začátek. Tak škoda, no. Já jsem doufal ten timing. Ty jsi to chtěl nechat hrozně moc. Tak teď to. Přesně na ten timing toho začátku téhle parádní úvodní znělky, kterou už velmi dobře známe. Jsem to pro původně plánoval, ale teda nevyšlo to. Pojďme si užít tuhle hru Mad Lions. Proti BDS Mad Lions ve stejné pozici jako tým Misfits 4-4 momentálně taky. Mad Lions prohrávali proti těm top týmům, ale hráli velmi pěkné lolko proti těm spodním, tak vítězili a teď to budou muset obhajit proti BDS. BDS mají 3-5, což teda pojďme si říct, tak je za mě úspěch. Jo. A hlavně jsou to výhry proti většinou týmům, který by na to měli být podobně jako BDS. Mm-hmm. Možná papírově o něco víš, jo. Ale právě o to více. Tyhle výhry pro BDS počítají, protože když jsem viděl tenhle roster, tak si myslím, že ty očekávání jako byly 10., 9. A když dáš cokoliv víc, tak je to prostě úspěch. A najednou BDS bojují potenciálně i o 7. místo s tím, jak zatím hrajou. Kdyby tady porazili Mad Lions, tak najednou oba týmy mají 4-5, můžou pomýšlet na playoffs. Podle mě pořád je to hodně vad představa, protože ten výkon BDS byl trošku jiný, než měli Mad Lions, kteří vypadali o poznání lepší, ale samozřejmě jako nic tady není, co by jim zakazovalo jenom začít rád dobře. To no, rozhodně. Tady, může začít. V tomhle zápase prostě BDS se můžou utrhnout a můžou se do toho playoffs dostat. Z tohohle hlediska tenhle zápas by mohl být kvůli tomu hrozně důležitý. Lemit si tady nechal dát ale strašně moc free hitů, jen tak od cesty.
samozřejmě v rámci toho, že tam má poťák, tak nebude zase takový problém takhle na začátek, ale omezí to potom tu možnou agresi na těch prvních levelech. A samozřejmě Thresh s Aphelion nejsou úplně nejslabší botlinka, i díky tomu, že Thresh má docela dost poškození. Teďka ten druhý level padl pro oba dva v jednu chvíli. Limit se rozmýšlí na tou iniciací. Samozřejmě ani jeden z junglerů není úplně poblíž. Synchrof je blíže, teďka na svém Grompovi. A nakonec se do toho ani jeden z týmu nepustí. A tak můžeme sledovat top lane, kde Armut dotlačil Adama pod jeho věž. To samozřejmě v tomhle matchupu by tak mělo probíhat. Ale Adam se chviličku dostane do pozice, kdy bude moct začít tohoto Grave se punishovat. Ale do téhle hry nebude Adamův úkol nějak extrémně vyhrávat linku, nějak extrémně mít pressure. Bude to hlavně ta utilitní rola. Adam bude muset velmi dobře chytat a dělat CC na Unforgivena, na Reekra. To samozřejmě by pomohlo, kdyby šel trošku zepředu z té linky. Zatím výbornou práci na minulou odvádí Reeker, který dal za půlec Nuclear Intuit. Ten už nemá ani svoje staky na tom poťáku, takže ten je hodně behind. Co se životu týče, zatímco Reeker, ten ještě jeden stack má. A to je velká výhra. Ta je opravdu Reeker, když je schopný takhle držet Leblanku ze začátku hry, tak to je velký problém, protože Nuclear Int najednou bude muset brzo backovat, bude potom hledat ten teleport, tohle je pouze na Pouga. Reeker tady je dost možná ještě schopný šavnout jednu vlnu, potom si vrátit a mít výhodu nad Nuclear Intem, kterému se dost možná spálí nějaká ta farma. A teď se tedy zaměříme na botlane, pokud totiž by teď v momentální chvíli někam jungleři měli přijít, tak v rámci toho kill pressure je to rozhodně bot. Synchrof ten teď recalluje, na botu už je Elioja. Protože samozřejmě na těch třetích, čtvrtých levelech, tak tam je vždycky ten prostor v rámci tohle matchupu tu paseku udělat. Uvidíme, jestli jungleři tedy budou chtít být aktivní a budou se do toho chtít pustit. Roam od Limita, který spíše tak podporuje svého junglera v puffingu tím, že mu kouká, jestli tam náhodou nemá někde pingwardu, jestli náhodou není někde potřeba udělat vize, pak ji potom sám udělá. Tady ještě možnost popnout tu kytičku a nakonec v rámci toho, že Limit nechce být prozrazen, tak ještě nepoužije. A teď může směrem do řeky. No, ale Limity nechává být právě z toho důvodu, že by třeba mohl zkusit Reekra, protože Nuclear je na to eventuálně připravený. Tohle by mohl být pokus o to dostat z Reekra flash, ale Reeker to vidí, Reeker to čte. Limit je totiž velmi dlouho pryč a i z toho pohybu Nuclear bylo vidět, že tady BDS teoreticky můžou něco chystat. Proto se tedy Limit stahuje zpátky, ale už je zpět. Tam to křoví. Reeker tady dostane chain, teď možná vyběhne Limit, ale to je samozřejmě pozdě. Tady Reeker není ohrožen. Reeker je totiž úplně pod svojí věží, je tam hluboko. A na levelu 3 je asi úplně, jako na to moc nevymyšlí, že zajímavý invade od Limita a Synchrofa. Tady by to mohlo být poměrně zajímavý. Mohli by se potkat s Kaiserem a Elio. Otázka je, který tým potom dostane větší podporu. A nebo bude stačit ten iniciální burst, samozřejmě z obou stran tam nějaký je. No tohle vypadá, že Mad Lions slušně čtou. A teď myslím, Elioja viděl Limita. Takže akce padá. Tohle bylo přičeno. A teď je to ostahování, protože Limit může být v problémech po tomhle hooku. Tohle je hook, který není tedy parál na Clear End. Velmi dobře blokuje Reekera pryč z fightu. No ale potom Reekerovi stačí on tohle dvojitý Vško. Synchrof na flashování, Elioja chce jít dopředu a tady je dlouhá lanterna Unforgiven. Tam jde agresivně, tohle je stunda, tři lidi a Frostblood jde pro Reekera na Clear End. Padá taky a Elioja si ten kill odnese. Nakonec nemá dvojité Vško pro shield, ale tohle jsou dva killy pro Mad Lions, k tomu First Blood, jeden kill pro BDS. To bylo ono, to byla ta první rotace ze strany Unforgivena, která tam přišla ještě za pomocí lanterny, tam byla dostatečně včas. A ten Roots Gravita, tenhle teamfight otočil na stranu Mad Lions. Sice ano, Matty z toho bude trošku benefitovat. Škoda tady, že nepřišel hook, Limit by byl dost možná mrtvý. Nemá na své straně flash, nehraje ani Aftershock, což je samozřejmě zajímavá volba. Ani jeden ze supportů nehraje Aftershock, takže ta agresivnější volba. Ale teď ještě jednou ten play, kdy tady Limit byl spatřený. Kaiser potom lovil svým hookem, Limita vytáhl. Ale musíme sledovat z boku Reekera, který tady dostal all-in od Nuclearanta, takže musel jít do flashe, aby přežil. Potom neměl pozici na to, by položil dobré gravity field. A to dalo čas Synchrofovi a Limitovi přežít poměrně dlouhou dobu. Tady ale Unforgiven a ten root směrem na hráče BDS. A odnešené dva killy, nebo nakonec pouze dva, protože Leona měla flash. Ale to je pořád dobrý začátek a my jsme mluvili o tom, že tahle hra má vypadat tak, že BDS budou ti, co budou diktovat tu hru, budou diktovat to tempo. Oni se o něco pokusili, ale bylo to poměrně čitelné.
Mad Lions to pochopili, byli schopni velmi slušně potrestat, takže minimálně co se Goldu týče, jsou právě Elvy tím týmem, kteří jsou na tom lépe a BDS na oplátku získali alespoň prvního draka, což samozřejmě ano, je to možnost, jak se napřed dostat, ale musí si dávat pozor. Synchrox, to je potká s Kaiserem a samozřejmě je s Elvou, který musí být vytažený, dostane do kap a zemře, protože tady mezi čtyřmi hráči. Nečekal tady Meteo, nečekal tady Limita, já se přiznám, já taky ne. Jo, já taky ne, samozřejmě, ale skvěle. To se udělal Synchrox, který nespanikařil, který potom ještě stáhl z té lanterny parádním knockupem Elioju a ten tedy umírá, přitom nevedu, umírá po druhé, takže to tempo nemá úplně nejvyšší, i když vede na killy i CS v jungli, takže samozřejmě tempo má, ale není to o tolik, kolik by to teoreticky mohlo být. Ale parádní práce od BDS, kteří tak zabránili toto invadu, teď další Gravitum, Limit může být v problémech a Limit nemá svůj flash a proto je tedy mrtvý a teda promiň, ale tohle ne, jako... Já jsem řekl, že to je skvělý do té chvíli, než to bylo naprosto rozhodný. Protože ten roam od Mattyho a Limita byl výborný, protože oni o nic nepřišli. Oni si jenom nabídli asisty, nabídli si tu dělenou porci goldu, ale pak šli úplně hloupě. Přes tu řeku, úplně bezdůvodně, sleduje to. Ne, to budeme to sledovat potom, teďka prvně sledujeme tuhle výměnu, kde Eloja měl level advantage, snažil se to využít. Ale žádný spell mu nevyšel, Synchrox tady ještě opravdu vypíchnul Elioju z té lanterny. A to byl ten kill. Potom ale kill naspátek a Limit level 4 proti levelu 6 Unforgivenovi. Bez toho aftershocku, jako úplně, ještě bez flashe samozřejmě. Ale on se ani nepohnul, jak na něj letěl ten hůl. Úplná hloupost, on nemohl nic dělat, ale on jako už nemohl. No tak ale on čel prostě rovně. On čel rovně, dostal root, dostal hook, dostal potom samozřejmě zabito. No jako, to bylo hrozně hloupý rozhodnutí tady. To bylo od botlenky týmu BDS. Kdy je to druhá, nebo ne, druhá smrt pro Limita, první smrt pro Limita, ale druhá taková situace, kdy klidně umřít mohl a tentokrát tomu tak bylo. Tak BDS jsou schopni z toho botu získávat nějaké pláty, protože Kaiser musí roamovat, ta agrese ze strany Synchroxa je poměrně solidní, ale Mad Lions zase na druhé straně mapy a řekně získali pro Elioju toho Herada. Takže tenhle objektiv si myslím, že je lepší než to, co BDS. Tady jsou schopni získávat zase v enemy jungli, ale dobrá práce, že nezaostávají a že se snaží alespoň získávat tyhle malé výhody, když už přichází o ty velké objektivy. No je tady hrozně prodaný Unforgiven, dokonce i Reeker, oni oba dva prohrávají na svých linkách, tam samozřejmě jsou ty killy, ale na Quident má dva, ale Unforgiven ten tam je prostě ponechaný úplně sám a tam nemůže bránit ty pláty proti Leoně s Varusem, takže tohle bude Aphelios, který je docela dost punishnutý, který je opravdu hodně behind. Uvidíme, jak se s tím Unforgiven do budoucna vypořádá, protože itemově, než se dostane na tu Gale Force, to bude ještě chviličku trvat. A hlavně Varus ten má levnější build potom do těch dalších itemů. Takže X-Mety ten potom půjde do docela příjemné výhody. Teď si X-Mety musí dát pozor, tady je na cestě Kaiser. Kaiser mimochodem má svůj flash, Limit to už má taky. Synchrox to tady pokrývá. No a tohle může být velmi dobrý bait, protože Kaiser tento tady docela cítí a zase na druhé straně vidí je tu agresi od BDS a třeba si říká, že aha, tak tohle je podezřelý. Jako Limit je na lince. Synchroxa. Limit je na lince, to asi něco bude vypovídat o snahách týmu BDS. Dobře přečtená situace samozřejmě. To je velký, protože kdyby tady Unforgiven umřel ještě jednou, tak se propadne do velké propasti, navíc ještě by padly i extra pláty. Takhle to není a viděli jsme Kaisera, který stál hodně vzadu. Byl tam připravený s tou lanternou, kdyby opravdu bylo potřeba. Teď se Synchrox ukáže na vardě, takže konečně Mad Lions mají nějakou jistotu pod nohama. Konečně ví, kde se enemy jungler nachází, s čím můžou počítat. No a tohle je top lane. Já jsem trošku byl zaražený playem od Armuta, ale samozřejmě je to úplně jedno. On si může dovolit ty dva taverhity jenom proto, aby zajistil, že Adam nemůže vesele backnout pod svou věží. Díky tomu tady je Adam teďka připoutaný ke své věži. Armut zatím dělá dobrou práci, v té jedna vědnice, opravdu je to izolovaná jedna vědnička, je to ten top lane, který žádnýho junglera v té hře nezajímá. A to tak potom vypadá, že Armut má výhodu na tom Gravesovi, tak to vypadat samozřejmě má. Armut si myslel, že backne, nakonec ještě nebacknul, napušuje další linku, což by mělo zase Adama donutit tady zůstat. Po případě použít teleport a ještě s tohle ultimátkou. Jako Adam teďka opravdu neměl na vybranou, teď už Armut 100% bude rekolovat. Bude potom získávat tu výhodu. No a dobrá práce, minimálně o top lane týmu Mad Lions, který opravdu drží tu výhodu. Právě na straně svého týmu, což je velmi důležitý, protože jak říkáš, on musí vyrovnávat tu ztrátu z botu. Situace na midu, řekl bych, poměrně even, jo. Nuclear End
má pár CSek navíc, ale žádná velká hrůza. Teď Reaker jde směrem z bázy, takže BDS a Nuclearian by tady měli mít výhodu, pokud by chtěli dávat vizi směrem do řeky. Ale o tu výhodu brzo přijdu, protože už i Reaker budou k dispozici. A ta řeka momentálně patří týmu Mad Lions. Adam ten nenaportil na to plane, protože ví, že ten teleport možná bude potřebovat teď, ale skvělá Soul Flare. Na dva lidi, Reaker to ale kryje, tento perimetr a Synchrof. Nachází Kaisera, hezká práce od BDS zatím. U tohoto draka skvělý odkyt a teď musíme limita pochválit. Tohle Soul Flare a tahle iniciace na dva hráče, tak ta zajistí nejspíš BDS. Draho draka, a nebo nakonec ne, jo, Synchrof by ho tam měl vzít. Tady asi úplně není možnost, jak by Mad Lions mohli bezpečně kontestit, bez toho, že by to byl. And Adam to zkouší proti Armutovi, který nemá svoji ultimátku. Toho Adam teďka bude využívat. Získá flash z Armuta, on sám flash nemá, takže nemůže jít pro ten kill. Ale výborná práce od Adama. Využil toho potrestání Armuta předtím přes ten collateral damage. A viděl, že ten all-in z jeho strany je možný. Kde si získávají na obou stranách mapy nějakou výhodu. No a tohle tedy znamená druhého draka, budeme mít Hextech Soulu, což je velmi silná Soul, která samozřejmě je neskutečně dobrá na Aphelia i na Viktora, ale z druhé strany je výborná na Zina, na Kamil, docela dobrá i na toho Varuse, který má ještě víc utility. Reaker teď dává nějaký trade zpátky na klienta. Tady je Elio, já docela daleko. Limit vypadá, jako kdyby na něj chtěl jít. Je to tak, tohle je Zenith Blade. A Descendence netrefená, tady je velký blízký problém, jak Elio, který padá. Reaker tento ultimátkou zatím nezachraňuje. Kaiser zemře taky. A Reaker ještě musí do flashe. A jakoby tady Mad Lions hodně podceňovali své power spiky a místa, kde mohou fightit, protože no, tohle bylo zase opět zadarmo. No ale viděl jsi to, Mad Lions měli plán A a měli plán B. Plán A byl trefit hook, plán B byl stáhnout Elioju lanternu. Ale jakmile selhal plán A, tak najednou selhal i plán B a to byla chyba tady, ale Matt v jedna vědnice proti Unforgivenovi, ten má svoje čakramy a tohle je rychlá práce s tímhle Varusem, tohle jako byl výmaz a velký problém, protože jsme mluvili o tom, že Unforgiven prohrává tu linku, což je pořád pravda, ale získal first break goldy, získal pláty, získal teďka i solo kill. A najednou už to pravda není. Jo, tady toho Matty nemohl moc dělat. Samozřejmě mohl flashnout, ale proti té Gale Force a ještě proti flashu od Unforgivena. Je navíc Mike Lens, kdyby to Matty mohl zodpovědět ultimátkou, kterou neměl, protože ji používal předtím na Elioju. Tak tady prostě nebylo úplně řešení. Skvělá práce od Unforgivena. Málo kdy vidíme tyhle 1v1 a solo killy na Marksmanech. Že tady to opravdu našel parádně. A ještě na Afeliovi. Je skvělá práce. Unforgiven se tak tedy dostává ahead před X-Metio, což je velmi důležité, zvlášť v rámci toho scalingu a v rámci toho, jak se hra zatím probíhá. Vidíme, že na goldy pořád vedou Mad Lions, zástou té věže, zástou nějakých plátů, ale pořád ta hra je vyrovnaná, otevřená a budou rozhodovat ty nastojící midgame fighty. Teď Hextech Gate, která je použitá, aby se Synchrof dostal hloubš do vysadlské jungle a třeba tam pozlobil Armut a ten se ale jenom stáhne, už má shieldbow svou ultimátku, Armut by měl být mnohem víc safe. Ale sledujme Limita, X-Meteo, Limit to tady bude zkoušet na Unforgivena, Limit jde dopředu, ale nakonec, tam žádná Soul Flare nebo i Zenith Blade nepadá. Samozřejmě, vizuálně jde velmi dobře vidět, že, počkej, teďka Nuclearian s pokusem na Unforgivena, těsně to nestačí, ale tohle je přesně to, co BDS chtějí dělat, tohle je ten damage a ten způsob, který mohl chtějí nacházet, kill to sice není, ale měl by to být hera. Ale chtěl jsem říct pro Mad Lions, že dobrou zprávou je, že i přesto, že vidíme, že Kaiser dělá chyby, že Elio tam dělá zbytečně agresivní play, platí za to svými životy, tak důležité pro Mad Lions je, že stále jich kerička scalují a jsou na tom dobře. A máš 2-0-2 Unforgivena s OK farmou. Máš Reakera s OK farmou a jedním killem. Máš Armuta, který taky je na tom poměrně nice. A to je to, co je pro Mad Lions důležitý. To, že Kaiser dvakrát umřel, to, že Elio je umřel třikrát, už nebude tolik nepříjemný z toho hlediska zpomalování svého vlastního týmu. Ano, dal si nějaké extra goldy svým soupeřům, kteří teďka mají rozhodně více možností, se kterými můžou pracovat, ale není to žádná velká hrůza. No, 100%. Unforgiven, ten teď tedy už společně s Kaiserem na midlane, X-Mety se tam přidává společně s Limitem. Limit má mimochodem na sobě Heralda, takže i s tím teď tady BDS můžou pracovat. No ale BDS se teď spíše stahují do té spodní části jungle. Takže tam teoreticky by se mohlo otvírat odchyt na Reakera. Reaker nemá flash, BDS to dobře vědí a Reaker se tady stahuje k té věži. A tohle by opravdu měly být pingy, které budou mířit po Reakerovi.
tady už je limit. A společně s tím synchro. Flicker by si to měl uvědomit včas a dostat se do bezpečí. Vypadá to, že jo? Ale BDS tady získají věž, pro ně číslo jedna. Takže v rámci tohoto tradu budou spokojení a hra se nám tím prakticky vyrovná. Je to problém trošku pro BDS, protože Reaker, on opravdu používá cooldown téměř, teda používá flash téměř na cooldown. On vždycky se dostane do nějaké pozice, ze které musí flashovat, ten flash mu potom chybí, ale BDS nejsou schopni toho nějak využít, nějak tohle Viktora punishnout. Díky tomu tady freescaluje. Limit sice dostane odchyceno, ale žádná velká akce. No, jsou to Mad Lions, kteří se teďka spolu do řeky, protože zbývá pouze 30 vteřin na dalšího draka. Na rozdíl od té minulé hry tady BDS si uvědomují, že drak je jich win kondice a pracují na tom poměrně poctivě. Takže tohle by byl pro ně drak číslo 3. A to už je potom samozřejmě ta danger zone, kdy Mad Lions mají už jenom jeden pokus na to, aby odpovídali. Takže tenhle potenciální drak, fight u něj, ať už to bude cokoliv, tak může být poměrně rozhodující v tom, jak se bude vyvíjet zbytek téhle hry. Hra, jak říkáš, extrémně vyrovnaná, pár set goldů na straně Mad Lions, ale ty itemy, ty tam úplně nejsou, ty první z power spiky sice ano, ale jak jsme říkali, to chce dva, tři itemy a potom budou teprve silní. Flash dokonce od Armuta, který teprve teďka teleportil z vrchní strany mapy, zatímco Adam ten stále vyčkává. Takže BDS zatím mají nějakou malou výhodu, ale Mad Lions se dostali teďka do řeky, získávají kontrolu nad tímhle objektivem, budou ho moci začít a BDS budou chtít asi nejspíše tradit za mid. Protože dostávat se zpátky do té řeky není úplně nejjednodušší a bude to skutečně výměna. Mad Lions jsou s tímhle spokojní právě z toho důvodu, že teďka si koupili 5 minut. Ano, goldy jdou na stranu BDS, ale ta hra stále bude na dosah ruky. No a dopředu nakonec jde přece jenom limit, ale je to hodně daleko, Synchro. Se tam taky nedostane na celou dobu, tam tíká ultimátka od Viktora, limit, že jen tak tak. Ještě tíká na Liandris, ale nakonec už přežívá Unforgiven, ve špatné pozici, dokonce dostávají Exeg ultimitu na Unforgiven. Šel až moc daleko, Synchrof, společně s Adamem to trestají, double kill. Jde pro Adama a tohle nebylo úplně vypočítaný risk. Směrem od Unforgiven na kill, navíc chce najít ještě Reakera. Nachází ho, bude ten demi stačit, s Adamem by měl, je to tak, Armut. Tady chce vzít cokoliv zpátky, alespoň ještě Adama. Tenhle používá stobočky na clearing, ten běží pryč. Adam, to by tady nemělo tradit, shutdown. Jde pro Armuta, Elioja si pozbírá je na clearinta. Takže přece jenom, Mad Lions získávají kill zpátky z tohoto fightu, ale pro Unforgivena by to mělo být velké ponaučení. A jo, velké chyby na obou stranách. Unforgiven umřel, oba dva summonery měl up. Tady podle mě nebyla dobrá iniciace od BDS. Oni šli hrozně hluboko a navíc šli do toho koridoru, kde je hrozně jednoduchý položit Killstorm, položit tu Gravity Field, to je přesně to, co Reaker udělal. Navíc hodně hluboký teleport od Adama. Byl poměrně nebezpečný, ale jo, OK. Ale potom Mad Lions úplně zbytečně hledali další P a Unforgiven byl jako v hrozné pozici. To byla velká zbytečná chyba, tam už by ho asi ani summoner spelly nezachránili, no a platil za to killem nebo smrtí potom i Kaiser. Ale potom přišla zase chybička z druhé strany, kdy Adama Nuclear Int lovili Reakera, kde dostal podporu od Armuta. A byli potrestaní. Co my jsme ale neviděli, je ta druhá věž, která padla na midu. A to je asi to úplně nejdůležitější, protože to v momentální chvíli poskytuje hrozně moc goldu pro tým BDS. A díky tomu ta hra je teďka na dosah pouze 1500 goldů, což není mnoho, ale v porovnání se zbytkem hry, kdy opravdu to bylo pár set goldů, tak jde vidět, že ten gold lead už na nějakou stranu roste. A jsou to BDS, kteří tady byli schopni udělat nějaký play, získat nějakou výhodu, to je přesně to, co jsme od nich chtěli vidět. Teď ale si myslím, že nemůžou ve třech tlačit na midu, že to je poměrně pointless. Teďka zbytečně přichází o věž na topu. A tahle dvojková věž na botu pro Mad Lions by měla být ubráněna. Tak teoreticky na clearing, kdyby tady něco našel na Armuta, to mohlo být zajímavý, ale to by bylo strašně těžký. Armut tam ale možná potká hráče BDS, přesto za ním letí Kaiser. Armut je strong. To bude stačit. Armut samozřejmě velmi silný, už je s Bloodthrusterem, dva itemy, strašně moc healu. Z toho tento Graves vydrží dost. Když se tak koukám, tak anti-heal tam zatím chybí. Kompletně na straně BDS, to znamená Mad Lions teď mají opravdu oporu v tomhle extrémně silném Gravesovi. Tady to vidíte na clearing, ten dostane pozdraveno. Armut si vezme blůjčko. No a může to být turecký top laner, který bude hrát vitální roli v této hře pro Mad Lions, protože samozřejmě Armut vyšel z linky jako vítěz.
A teď je na tom neskutečně dobře. On je tam dobře i Unforgiven a Leaker. Yep. Ale Armut je na tom výrazně lépe, než by měl být momentálně Adam. Na druhé straně taky Blue Buff od BDS, kteří toto investovali docela dost času a docela dost prostoru, ale tady nebylo o co jiného fightit. Navíc dotlačená linka, s tím nebudu spokojení. Zase na druhou stranu, když jsi mluvil o těch antihealech, mě by zajímalo, kdo z hráčů BDS by měl stavět ten antiheal, protože chceš ho určitě dostávat na Armuta, chceš ho dostávat na Elioju, určitě se budeš muset eventuálně snažit dostat toho i na Unforgivena, protože teďka má Severum, možná pošle i nějaký lifestyle do svého buildu. Často tam bývá právě Bladister, který by tady v téhle hře taky nebyl vůbec špatný proti Naclearintovi. Takže můžeme očekávat tenhle item, ale není tam úplně nějaký hráč, který by to měl úplně jednoduché, nebo po cestě ve svém buildu. Takže znovu tady Grievous Wounds budou zpomalovat buildy, pokud vůbec budou přicházet a pokud nepřijdou, tak si myslím, že to bude problematický, protože Armut skutečně s těma dvěma tanky itemama, nebo tanky v uvozovkách, protože tam je ten lifesteal, může vydržet extrémně hodně. A na levelu 14 to bude velký problém pro BDS. Myslím si, že ani Nuclear Int ten pop na Grave se nenajde. A BDS tedy zase zpomalují tu hru, což úplně není to, co by potřebovali dělat. Madlines stále scalují, dva itemy už tam jsou. Na většině hráčů myslím si, že je jenom otázka času, kdy Reaker dokončí svůj druhý item. Je to dost možná pouze otázka jednoho beknutí, ale Reaker zatím nebekuje a to může být problém, protože zbývá pouze 10 vteřin do toho draka, který znovu může potenciálně být soul point pro BDS, ale zatím to úplně nezvládají. Zatím je řeka v kontrole týmu Mad Lions. Armut čistí vizi, ale tady všech pět hráčů, obou dvou týmu, dost možná se tady utkáme o tohle draka, netrfe na ultimátko od Matthew, je teďka hodně huge, protože to je samozřejmě jedna z těch iniciačních ultimátek, kterou BDS mají. Takhle oni přijdou, no a hned to stáhnou. Hned se rozhodnou, že tady nechtějí mít nic s tímhle drakem společného. A drak číslo 2 pro tým Mad Lions. No a teď pozor, teď se Armut oddělil od svého týmu a BDS to tady budou zkoušet limit. Je ale odchycený, kdo je odchycený, tak je taky Unforgiven mimo svůj tým. Tohle je trade za supporta. A za Marksmana samozřejmě to lepší pro BDS. Adam skáče dopředu, chce fightit dál, je mrtvý Kaiser. Reaker se zatím do bezpečí dostává, ale nějak dlouho. Na moc dlouho ne, na klidně to nachází, Armut je ve velkých problémech. Tohle by nemělo healovat ani Armut. Shutdown! Jde pro X-Metyho a BDS. Tady začínají hodně nepříjemně zlobit Mad Lions, no, oni dojdou pro Barona. No a tady jsme blízko překvapení. Mad Lions teďka udělali zase úplně hrozný chyby. Uvidíme to v tom replay, každopádně BDS, dobré potrestání. Bude to znamenat pro ně Barona, už teď jsou to 2000, jakmile vezmou Barona, tak ještě větší gold lead. Se zviditelní na straně BDS, teď otázkou, co Elio, já samozřejmě mám možnost něco vymyslet, zatím o něm jeho soupeř neví, ten Baron je tady v potenciální fázi, ale ne. Tohle Mad Lions nevinde, tohle Elio nevinde, ještě zaplatí svým vlastním životem. Koupí alespoň nějaký čas, ale dá Killix Metimu a tohle se vůbec nevyplatilo. No a teď je na čase podívat se na ten replay, kde se stala ta chyba. Co vymýšlel Unforgiven, no prostě nakráčel sám do své smrti. Já jsem přemýšlel, proč se dostal sám za tu zeď, do tří enemy hráčů, tam prostě jenom došel. Zatímco Armut přeskočil zeď, potom limit inicioval na to, aby je zpomalil. On opravdu obětoval svůj život na to, aby zpomalil Armuta, Reakera a Elioju. A tady uvidíme ještě jednou ten snipe, poslední kill, který z toho padl na Reakera. A velký, velký teamfight, potrestání toho draka Mad Lions, jakoby se uvolnili po tom, co získali draka. Jako jo, máme ten objektiv, to je konec akce pro tuhle minutu, ale pravda byla přesně opačná. No a BDS tedy ve vedení. Teď si musí dát pozor na rozdělení svého týmu, tady to dopadlo katastrofálně. Hlavně Unforgiven musí stát prostě někde, kde může použít aspoň Summoner's Spell na to, aby přežil. Je dost možná mrtvý tohle, ale fantastický sidestep, pak je ultimátka, Armut vypadá, že by se z toho měl dostat, je to tak, a i Eloja přežívá. Extrémně důležitý moment, protože BDS by pak mohli už hrozit inhibitorem. Tak toto tedy Mad Lions ještě ubránili, ale bylo to dost drahý. Yep. Armut nemá flash, Eloja taky ne, Adam. Ten si tady na botu dopušuje pro tu detu. A tohle je opravdu zatím Adamova Redemption Story, protože tohle je úplně jiný příběh. Celkově BDS hrají velmi solidní hru. Samozřejmě je to všechno na základě chyb, které dělají Mad Lions, ale jak jsem několikrát říkal, ta hra na těch neúplně 100% levelech je o tom trestat chyby svých soupeřů a využívat těch chyb a okýnek, které vám
právě enemy team dá. A to BDS opravdu dělají velmi slušně. Snaží se teďka pušovat s Baronem, už vzali všechny dvojkové věže, takže extra porce goldu právě do jejich kapsiček 7000. Už je solidní náskok, který tady BDS mají. Kus o dive, Adam tedy šel hodně hluboko, tady by měl být potrestaný, pokusí se vytradovat, a taky se mu to tedy líbí za Kaisera. Jo, tohle trade za Kaisera samozřejmě lepší pro Mad Lions, protože shutdown jde pro Unforgivena, takže ten se přiblíží k té Infinitě, ale tady Adam byl hodně daleko. Trade tedy ale přichází, to znamená, tady by neměli BDS ničím platit. Baron Nashor bude končit za 35 sekund. A za minutu a půl tam máme draka, možná velmi důležitého, myslím si, že týmy o něj budou chtít fightit. Otázka je, jestli se dostane Unforgiven na Infinitu do té doby. Abych řekl, že už by měl být teď hodně blízko, protože on předtím, než dostal ten shutdown, tak už měl tyto itemy, které má na sobě. Takže teď si vezme ty vrejty, teoreticky už by skoro mohl být na Infinitě. Páně, ten drak, ten by mohl být pro hru určující limit, by ho tady ale třeba chtěl najít. Pojďme se na to znovu podívat, Adam tady jde dopředu. No a pak je to najednou sám. Pak je tady sám. Tohle nebylo úplně dobře vymyšlené od Adama, samozřejmě potom to zastavilo i ten push s Baronem pro BDS, což samozřejmě chybí. No a jak říkáš, drak číslo 3, ať už pro jeden nebo pro druhý tým, bude brzo na mapě, ale BDS, jako tady by měli být v té pozici, kdy toho draka vezmou. Tohle je ta situace, kdy Mad Lions by měli facecheckovat do tmy, kde na ně může přistát Leona, Varus, LeBlanc, Xin Zhao, Camille. Všechny tyhle možnosti tam jsou právě na odchyty. A to by měl být velký problém pro Mad Lions. Otázkou je, jestli toho budou BDS správně využívat. Zatím pouze Synchrof loví v enemy jungle, ještě dává hlubší vizi. A tady zároveň je vidět, takže může přijít hook právě na junglera týmu BDS. Ten tady nějakou chybu, nechává se odchytávat, ale engageuje. Tohle kick od Eloy a dokonce i lock, jenomže tam pořád ultimátka zůstává. Eloy dostává odchycen od Adama. Adam by se s ním měl poradit, tady je limit, Reaker dává spoustu damage, teď je to hodně na Eloyovi, tohle je sice parádní flamethrower, ale bude stačit jenom na limita. Tady jeden za jednoho, jungler za supporta, a to znamená, že BDS tady dojdou pro soul point. Eloy úplně není tanky, úplně není schopný kupovat dostek času pro svůj tým. Už vidíme, že Unforgiven a Reaker skutečně bolí, to jako jednoznačně. Ale ta frontline pro ně v tom týmu úplně není, jak říkáš, BDS získávají svého třetího draka. To si myslím, že bylo předurčeno, že tady nebyla šance, že BDS o tohle draka přijdou, ale ještě jednou to uvidíme. Synchrof znovu, Ryzen za, takže zapne ultimátku, najednou mu Reaker ani Unforgiven nedávají damage. A to je velký problém potom odchyt na Eloyu s Adamovou ultimátkou. Zde se nedá jak dostat, takže kill jasnej. Ale kill naspátek, podle mě v téhle situaci velmi dobrá práce o Mad Lions. Jo, je to tak, Mad Lions pořád kupují čas, pořád tam máš skalujícího Viktora, pořád tam máš Aphelia. Viktor na 2,5 itemech, je tam Seeker's Armguard momentálně, takže za chviličku je Zonia, a pak už bude Reaker nebezpečnější, ale damage tam úplně nepřibude, takže Reaker potřebuje ty itemy 4. To stejný příběh je momentálně Unforgiven, který zatím taky nemá úplně dostatečný impact. Teď možná odchytná limita, ale tohle nakonec Mad Lions nebudou chtít strečovat, protože Adam je zase ve velmi dobré pozici. Adam zatím opravdu vymýšlí ty play dost dobře na to, aby držel BDS ve vedení. To vedení je 5000 goldů a nějaké drobné. Vidíme, jak to tedy budou dál BDS využívat. Za půl minuty tam máme Barona Nashora, který může kompletně rozhodnout celou hru. Mad Lions zatlačení a hlavně Mad Lions nemají nikde vizi. Jejich vize končí ještě před red buffem. Yep. To je velký problém. Teď ale yep. Mad vytahují svůj tým. Tohle ta klasika. Chtějí posunout midovou linku, nebo jestli chtějí, tak kde si měl na clearant. Má dobrou pozici na clearant, tady možná bude chtít dát Unforgiven. Unforgiven musí do cleansu. Tohle ultimátka, která pak jde na něj dál a dopředu jde Synchrof Adam. Jenomže Adam tam byl příliš brzy, no a tohle nestačí, tohle je málo, tady se BDS až moc unáhlili, limit je v problémech, hook nedostává, ale padá taky Synchrof, tam právě nebyl, možná ty bude odchycený triple kill, jde zatím pro Reakera, Mety to ještě odpokovává zpátky, a tady si BDS až moc pospíchali. A Unforgiven zvládnul zmačnout svoje summoner spely, to je ten rozdíl v tomhle teamfightu proti těm ostatním odchytům. Jak říkáš, oni tam naskakovali po jednom. Za prvé Mety, za druhé Adam, potom Limit, potom Nuclearin. Někdy se tam nebyli schopni dostat jako tým, jako celek, aby jednoznačně zprovodili ze světa Marksma a týmu Mad Lions. A to teďka nastává situace, kdy Mad Lions začínají draka, je tam samozřejmě Synchro. Na to si musí dát pozor, aby jim jungler týmu BDS
tenhle objektiv nevyžral, tohle klidně může být 50-50, pokud si to medlenze polidej. Sinkrof je tady ale stažený, musí do zóny a to je hned to ten moment, kdy oni chtějí brsnout, toho Barona, Sinkrof pořád čeká, má tam popcorn, tohle je vyrocený, skvěle to udělal Eroj a ten ho prostě odnese pryč a tohle je Baron Nashor pro Mad Lions, BDS. Jsou opět daleko od zakopení, když tady je na clearing, ten ale nikoho nezabíjí a na clearing bude potrestán. Tohle bylo unlucky, jenomže BDS pokračují, BDS to chtějí zkusit, nestačí to, Sinkrof je mrtvý, no a tohle se nezabíjí ani Adam, Reeker tam měl lanternu velmi dlouho, Reeker se na ní stahuje, nakonec Kaiser umírá za něj, Adam tady padne taky, protože Armut ho nevzdá, Mad Lions! Se skvěle vrací do hry po fantastické sérii jejich playů, ale zase BDS to teda neměli vůbec clean. Jakoby BDS otevřeli ohradu a teďka jim prostě vyběhlo to stádo, který tam jenom nabíhá. Do toho fightu tohle znovu nebylo vůbec koordinovaný a nebylo to ani dobře zahraný, protože Nuclearint natvrdo se vrátil dvojitým Včkem do Kvčka od Elioi, což ho stálo potom život, takže chyby, velké chyby, jak individuální, tak hlavně v té sehranosti ze strany BDS a tahle hra jim začíná proklouzávat mezi prsty. Godlead najednou na straně Mad Lions, tisícovka sice, ale nesmíme zapomenout na fakt, že obraceli. Z 5000ového deficitu jde ta situace ještě jednou úplně na začátku u Barona nejdříve, kdy Elioi a ten šel pro jistotu pojistit tohle Barona. Odpálil Sinkrofa až tady ke golemům. Potom za pomocí všech svých spolů se dostal do bezpečí. Tohle ten TP od Nuclear Inta, který vůbec nedopadl. Reeker měl svoje stopočky, takže znegoval ten damage. Ale sleduj tady, jak prostě Nuclear Inta to úplně nezvládnul. Vrátil se do Kvěčka, zemřel předtím, než se tam připojili podpory jeho týmu. A potom už to opravdu byla šikana. BDS najednou byli příliš hluboko a příliš deep do toho playa, který se rozhodli udělat. A Mad Lions tady prostě punishovali, tentokrát Unforgiven úplně untouched, neměl vůbec žádný problém. Neměl žádnou těžkou práci, takže přežil. Ale akce nekončí, protože BDS za 20 vteřin by měli podle mě flipovat tohohle draka. Poslední šance v tomhle zápase na to, aby ještě s tou mid-game oriented kompozicí dokázali získat nějakou relevantní výhodu. Nakonec ne. Nakonec jsem asi lhal. Akce končí. Mad Lions získají svého třetího draka. A to je velký problém, protože Unforgiven má 4 itemy, Reeker má 3 itemy, Armut má 4 itemy a to je opravdu ta komfortní pozice, ve které Mad Lions najednou s tou svojí kompozicí jsou. Je to tak, Mad Lions si tady koupili ten další čas a teď už opravdu mají převahu. BDS hráli parádně, fungovalo to, ale potom opravdu se ty chyby nakupily a byly až příliš hr, i když oni museli spěchat teď, ale Armut dělá chybu, může být odkycen dopředu, skáče Adam, teď Hextech Ultimatum, ale přichází pozdě, Adam je mrtvý, mezitím tam padá i Turret, Mad Lions se posouvají do báze, výborně na clearing, tady nachází top lanera týmu Mad Lions taky, takže Armut platí životem a na clearing, ten se dál pokračovat, Elioi ho netrefuje, Sinkrof jde dál společně s Limitem. No a tady vidíme top lanery, padl Turret pro Mad Lions, ale hezky, to teď BDS ubránili. Nuclearint udělal všechnu práci. Nejenom, že získal kill, ale hlavně potom tlačil na svoje soupeře, strašil je z toho boku. A Mad Lions se potom netroufali vydávat směrem dál, i když mohli. Jako teoreticky to byla 4v3 situace směrem k inhibitoru, kde chyběla věž. Ale ten strach z LeBlanc, která je na tom dobře, je pořád hodně nebezpečná, tak tam prostě byl. To Mad Lions nechtěli podcenit, radši se stáhnou, radši si počkají na oživení svého top lanera a budou tlačit před další linky. No a přes další linky to tedy můžou zkusit už za pár sekund, protože Armut se bude se spawnovat 2 minuty před Baronem Nashorem, že Mad Lions si to pomalu můžou setupovat. Samozřejmě pořád je to ještě risky, pořád vidíme, že BDS mají mnoho příležitostí a velkou šanci s tou hru něco udělat. Klient je hodně nebezpečný, ten poke od X-Meteo bude strašně moc bolet. Takže samozřejmě to ještě bude velmi risky. Samozřejmě. Dobrá odpověď v rámci toho Serpent Fangu mimochodem. Dobrá odpověď na Armuta, dobrá odpověď na Shilly od Viktora, od Lee Sina, to se mně hodně líbí. Hezká adaptace v jeho buildu. A teď tedy můžeme sledovat, jestli Mad Lions najdou nějaký prostor na to play, na co s tím hlavně udělají BDS, kde budou reagovat, co bude ten play, který BDS budou dělat. Teď BDS jdou na bot. Oba dva týmy se víceméně minou. Teď úplně nevím, jestli tohle je ta správná strana mapy, na které BDS chtějí být.
protože Baron ten jaksi se spamuje nahoře. Ale je dost možná vidět spolu, že chtěli udělat nějakou bezpečnou kontrolu v enemy jungle pro to, aby Adam mohl veselé split pushovat. Madlines na to teďka nemají zatím úplně odpověď, pošlo tam Armuta, takže ten bude matchovat enemy top lanera a Madlines stahovali. Stahovali z té řeky, takže se tam BTS dostali, získali kraba, položili tam nějakou vizi, nebo minimálně vyklírovali vizi. Svých soupeřů problém je, že ale celá jejich červená jungle je prostě litr tady modrýma vardama. A jo, tohle bude víc než jeden odvarďovač, který je tady potřeba na to, abys vyčistil tu informaci, co tam Mad Lions mají. A Mad Lions se teďka veselé vrátí, potom co si nakoupili. Ricky tam poslal ještě jednu tyčku, ať má víc damage. A opravdu Mad Lions čekají na spawn toho Barona. Na to, aby ho začali, na to, aby vybejtili nějaký fight. To si myslím, že je teďka plán a cíl Mad Lions, protože ten fight by pro ně měl jít většinou, když ho zahrají správně. Nesmí hlavně jít úplně do pouku od Xmetyho, to by mohl být ještě problém. Armut se tady zdržel sám, jakoby bejtě limita, jakoby pořád chtěl, aby do něj skočil. Na clearance jde pro pouk, ten funguje, Armut samozřejmě se ale bude healovat. To je Graves, který má jenom lifesteal itemy, potom Infinitu, strašně moc damage. Elioja, tak ten je naskočí na Syncrofa, Syncro dostává hrozně moc poškození, Elioja ale zodpovězen, co udělá na clearing, ten úplně roztáhl celý tým Mad Lions, Elioja dotíkal a jde do svého Guardian Angelu, tohle bylo zajímavý, Mad Lions se úplně oddělili od svého junglera, Elioja přežívá, pozor, Adam ho bude chtít najít, Adam tady najde Elioju, nakonec se rozhodl to nediskovat, ale moc pěkně od BDS, krásná práce, která zatím znamená, že BDS jsou pořád ve velikým tlaku. 39. minuta, ta hra je absolutně vyrovnaná. Plně jsem to tady neviděl stejně jak Elioja. Jako tady podle mě jenom přišel o Guardian Angela a ještě měl štěstí, že přežil ten iniciální burst a nezemřel uprostřed enemy teamu, protože to se klidně mohlo stát. Každopádně teď mu ten item bude chybět do toho dalšího fightu, což samozřejmě může mít velké následky, protože jak Syncrof, tak Adam, tak i teďka Xmety svoje Guardian Angely mají. Což je víceméně 8 životů na straně BDS, zatímco Mad Lions ti mají pouze 5, ale ten Baron padá příliš rychle. Baron už je dole, Adam navíc uprostřed enemy týmu musí skákat zpátky přes zeď. No a Mad Lions získali pro co přišli. Teď ještě aby stáhli v 5 hráčích, aby tady udělali nějakou chybu, nějakou overextenci. Problém je, že BDS budou mít soulu k dispozici a Mad Lions můžou fightit, ale je to riskantní. Jo, je to double TP od Armuta i od Reekra. Ten drak bude padat strašně rychle, Reeker se tam nemůže dostat. Jakým způsobem se tam ale chce dostávat Elioja, ten je hrozně daleko, tohle je soula pro BDS, ale fight od Mad Lions, otevřený na limita, limit je mrtvý, Syncrof naskočený také, Xmety zpomalený, ale zatím žije. Tohle nebude Descendants, která Xmety ho trefí a Xmety pořád ještě tím damagem odpovídá. No a co s tím teď udělá Elioja? Na clearance ho vzal na vodítko, tohle by mělo být v pohodě pro ostatní hráče BDS. A i na clearance tohle Blank teoreticky by měl utéct. Unforgiven nemůže riskovat nějaký větší chase, protože na clearance by ho tady měl vymazat. Vidíme, jak to Unforgiven bude feelovat. Na clearance se půjde executenout, nebo půjde zkusit utéct, to by měl utéct. To vyloženě není ani worth zkoušet se executenout. Wow! To je ono, to je ta otočka na clearance, ale potrestaná na clearance. To zkoušel na Unforgivena. Umírá, platí svým životem a Soula šla pro BDS, to není zas tak špatný, ne, ale Soula, samozřejmě ten Baron bude bolet. Soula je dobrá, ale tohle Nuclear Int asi měl vzít ten portál a přežít, to si myslím, že byla lepší volba, získal, a on nezískal vůbec nic, jenom použil svůj flash, takže velká ztráta, navíc teďka je ten Baron powerplay, kdy reálně má 40 vteřin na Nuclear Intovi, proto ten shutdown, ne shutdown, ale execute, ani nebyl viable možnost pro LeBlancu, protože mnohem důležitější než ty goldy v tuhle chvíli jsou dead timery. Kterých by Mad Lions měli využít alespoň na to, aby vzali dva inhibitory. BDS musí bránit anomální soulu, ale v 5v4 situaci jim to úplně za stolik nepomůže. Reeker dostal půl HP za jedno kvěčko od Varuse, musí si dát veliký pozor. Co Armut, i ten by mohl být v riskantní pozici, ale samozřejmě jeho lifesteal na trošku jiné úrovni. Jako by to Syncrof chtěl naběhnout. Elioja se s Armutem ale stáhnou. No a tohle samozřejmě dopadlo výborně pro Mad Lions, kteří tedy vzali ty inhibitory, teď můžou zaměřit pozornost na ten poslední na topu. A Barona tam bude mít za delší dobu, budeme ho tam mít za nějaké 3 minutky, hned jak skončí
na powerplay, která samozřejmě bude trvat ještě půl minuty. No a půl minuty potom Baronovi se pak bude sklonovat Elder Drake. Takže to bude velmi nabitá půl minutka. A uvidíme, jestli to až tam BDS dotáhnou, protože my jsme to říkali, BDS jsou zaměření spíše na mid-game, zatímco ta late-game kompozice od Mad Lions, ta už by teď měla hrát prim, protože klobouček na Rikrovi už svítí. Rikrovi chybí poslední item na Armutovi a Unforgivenovi, tam už je dostavěno. Stejně tak i na druhé straně X-Mety, ale jak si říkal, ty itemy na tom Varusovi jsou levnější, takže ten to měl výrazně lehčí. No a BDS. Ta její kompozice by měla těžce upadat, problém je, že ta Soulai minimálně teďka zase dala sílu, nakopla je dopředu a ta fighting chance tam je minimálně přes ty silné stránky, které kompozice BDS stále má. Teď Mad Lions tlačí směrem na top, to by asi nemělo být úplně úspěšný, protože brát tuhle věž bez Baronovým buffu je velmi riskantní. Armut si musí dávat pozor, nesmí zapomínat na to, že tam je ta Hexek Soulai, že mu může dávat slow. A ten slow se na sebe samozřejmě potom nakupit ještě se stuny a ruty, které na své straně BDS mají. Takže velmi opatrně tady musí Mad Lions přistupovat k jakémukoliv kroku, co takhle udělají v obličeji svých nepřátel. Zatím to ale dělají dobře. Armut může dostávat damage, tomu to nevadí, tento vyhluje hned zpátky. Věž teďka může klidně padat a Nuclear Rind musí bránit bot, proto to asi nevypadá úplně dobře. Armut dostane zvoneček od Kaisera, ale to asi není úplně ono, jakože Mad Lions nemají vyloženě možnost otevřít tenhle top lane. Je to risky a dobrou práci teď udělali BDS, protože BDS poslali na Clearinta a bránit ten bot. No a potom pro obranu té věže oni museli prostě použít ty ultimátky, ale použili je. A dopadlo to dobře, teď odchyt na limita. Limit samozřejmě musí do flashe, protože damage dostává strašně moc. A ta ultimátka od Viktora, ta pálí na limit, tady padne tohle, Reaker zařídil. Je unstoppable Mad Lions. Tady můžou pomalu otevírat bázi, teď otázka, jestli BDS budou mít sílu to bránit ve čtyřech, tohle je ultimátka od Varuse. Ale Mad Lions tady klidně můžou zkusit nějaký hodně stretchnutý finish, protože tam jsou ty wavky, ale Armut dostává za hrozně moc poškození. Teleport má up, Unforgiven ten se bude taky healovat, tak jeden to tady chce hledat. No a ten timer je stále dlouhý, půl minuty, zbývá na limita, kam bude portit Armut a bude portit ne teď, bude Armut už portí na tuto plane. Tohle bude třetí inhibitor, minimálně pro Mad Lions, ale jak si říkal, 20 vteřin a tohle je kickáž, dík od Elioi, který tady to možná vyhraje fight. Zen zařídil kick na X-Meteo, ten je v resurrectu a už je mrtvý, shutdown, tady jde pro Armuta Mad Lions, to přeci jen zvládnou, BDS hráli parádně, ale Mad Lions tu koncovku prostě mají lepší, s lepším scalingem, poráží BDS, jdou na 5-4. Zatímco BDS skončí první polovinu LEC Spring Splitu se skórem 3-6. A Mad Lions musí být opravdu rádi, že si to udělal lehký, že si napikoval ten scaling a že stačilo dostat se na ty itemy, protože BDS tady vůbec nebojovali špatně, drželi hodně dlouhou dobu krok a tohle bylo 45 minut, který Mad Lions se museli prokousat, než se dostali k té výhře, ale jakmile doskaloval Unforgiven, jakmile doskaloval Reaker, tak bylo rozhodnuto i přes tu soulu Mad Lions, jak říkáš, získávají svoji pátou výhru. Posouvají se na to kladný skóre v první půlce odehraných zápasů. Ale BDS, solidní hra, určitě tam byl potenciál. 100% BDS tady opravdu podali úplně jiný výkon, než to bylo včera. Teď to fungovalo, ale pak se ukázalo, že prostě tam byla hodlivost. Jakoby tam nebyl člověk, který by dával prostě ty jasné koly, ten jasný gameplan. Prostě BDS skákali do těch fightů po hlavě, nesmyslně. Občas tam chyběla i komunikace, chyběl tam prostě jasný plán a Mad Lions tím měli úplně naopak ten plán perfektní. Ti prostě čekali, dostali itemy na Viktora, dostali itemy na Aphelia a pak bum bum prásk, no hlavně Unforgiven, no samozřejmě na Unforgiven, ale Reaker, protože tady máme obrázky z toho draftu, protože Unforgiven ten taky dával hrozně moc poškození, ale Reaker na konci s tím Viktorem, viděli jsme tu poslední ultimátku, ta prostě zabila kompletně tým BDS. Je to tak. Mad Lions, mně se to líbí, že to uklidnili. Ten draft byl prostě v pořádku a mohli si dovolit ty chyby, které dělali. Na rozdíl od BDS, kdy docházela šťáva poměrně rychle a přišla tam ta jedna chvíle, nebo dvě chvíle, kdy opravdu příliš hluboko, příliš se snažili trestat svoje soupeře. V obou případech jim to nevyšlo a to byly ty rozhodující faktory. Nesmíme zapomenout na to, že BDS v jednu chvíli vedli o 5000. Měli Baron buff, což
je reálně ta pozice, ve které bys už měl začít utíkat s tou hrou. Nepovedlo si mu dělat ten jeden extra krok, který by je dostal přes tu čáru a tu hru jim vyhrál. No, tady to máš, 6,5 tisíce gólů. Samozřejmě velké vedení, krásnou práci tam určitě tuhle hru odváděl Xmety. My jo, občas trošku haníme, ale tady určitě Xmety měl potenciál tu hru ještě obrátit na stranu BDS, strašně moc pouku, ale pak ty klíčové ultimátky občas měly ty cíle, to byl samozřejmě problém. Možná bych ještě o něco víc ocenil, no i když ono těžko říct, ono Adama, jako bych ocenil z té linky potom v rámci té iniciace, ale on pak taky ztratil pressure, takže tam je to těžký. To asi jo, ale v porovnání se včerejškem, no, jako Adam, úplně jiný hráč. Určitě. Celkově si myslím, že BDS prostě hráli solidně, hráli docela dobrou hru, všichni hráči tam určitě měli svoje momenty. A ty tři výhry, které pod svým páskem mají, si myslím, že je teďka docela zaslouženě, protože opravdu tohle byl lepší výkon, než co předvedli Jeskej v té minulé hře. Uvidíme, jak ještě dneska budou hrát Astralis, ale tahle hra byla prostě sympatická. Prostě tam chybělo těch posledních pár, několik krůčků k tomu, abys ji ukončil sám pro sebe. 100%. Armut potom byl už ahead se svým Gravesem. Krásná hra i od něj. Samozřejmě hodně riskoval potom ke konci, ale nebyl panešnutý. A tím, že to takto strečoval, tak hodně pomáhal svému týmu a kill participation od Eloy je parádní. Pak vymyslel ten kick na Xmetio. Yep. Eloya taky dobrá hra. I když to začátku úplně nevypadalo, tak nakonec se ještě spravil. Dámy a pánové, díky moc, že na nás koukáte. Strašně si vážíme, že jste zvolili české vysílání před tím oficiálním. Je to pro nás veliká čest a jsme rádi, že to pro vás můžeme dělat. Podpořte Hitpoint na sociálních sítích, budeme moc rádi. Budeme rádi i s Feldou, když tam prásnete ten vykřičník komentátoři bez háčku a čárek. A prásnete follow třeba i nám na Instagramu, napište nám zpětnou vazbu, cokoliv. Prostě, co vás trápí nebo vám leží na srdíčku. Dáme si teď krátkou pauzu a potom nás čekají pořád ještě týmy jako Fnatic, Vitality, G2, Rogue. Je to nabitý, takže nikam neodcházejte, za chvíli budeme zpátky.